Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil hru Team Fight Manager a dneska se podíváme na tady tuhle zbrusunovou hru, ve které budeme vést náš vlastní e-sportový tým. On ten příběh téhle hry je dost zajímavý, protože my jsme evidentně člověk, který vzal tým, dotáhl k vítězství několikrát, prostě úplně všecko, všechny ceny, všechno máme, medaile, jo, chlebíčky, všecko máme. Jenomže teď už nás to nebaví, protože jsme dosáhli maximálního úspěchu a tak jsme se stoupili po tom žebříčku úplně dolů a vzali ty největší dřeváky, ty, kteří si ani nevšimnou, že nemají zapojenou myš během hraní a ty chceme teďka dotáhnout k vítězství. Dámy a pánové, tohle je náš příběh. Dáme si novou hru, já to skipnu s dovolením. Ono vám teďka řekne úplně to samé, co jsem teďka vlastně řekl já. Jo, tady tenhle týpek úplně všechno dosáhl. Nová hra, musíme si vybrat jméno. Ty brďo. OK, počkej, vybereme si v první řadě logo. Ono tady je logo z týmu. Ono, všimněte si, jo, poznáte tady tohle, poznáte všechny tyhle loga, které tady jsou, jo? Abyste kurňa měli aspoň část z nich. Takže tady já si vezmu logo z týmu. Zvolíme si tým, budeme se jmenovat Steam. Moje jméno Sterak, těší mě. Já vezmeme si nějaké legrační vlasy, ale ne zas tak moc. Wow, tak tohle úplně já s tímhle souhlasím. Já nevím, nějaké normální vlasy asi. Tak. A jdeme do hry, dámy a pánové. Tak. Jsme tady, dámy a pánové. Jsme tady. Ano. Tak, a tohle je náš domov. OK. My teď aktuálně se nacházíme v tomhle trapném baráčku a tady tihle čtyři hráči, tenhle týpek se aktuálně sprchuje, jsou naši team membři. Když se podíváme na náš squad, tak tady aktuálně vidíme, jo. Mají útok, mají defense a mají hrdiny, které umí ovládat. No a my teďka musíme se podívat na každého z nich a říct, hej, za A tě přejmenujeme. Takže, change name, budeme vybírat jména opět z našich předplatitelů tady na YouTube. Hele lidi, já vám fakt moc, já vím, že byste nemuseli, jo. Já vím, že byste ten placený sub na YouTube nemuseli mít, ale krucifix to, že ho máte, z vás dělá více cool věc, takže já budu random vybírat Aršíku, dík, seš dobrej, ode dneška seš evidentně nějaký bruiser. Pak ML, to je divné jméno, zvolíme něco dalšího, tohle bude Petr Kuchař, Petře Kuchaři. Od dneška seš support, díky za tvůj support. Tak, teďka zvolíme další jména, co pak tady máme. Máme tady Karel, dámy a pánové, Karel Pouček. Ty budeš nějaký tank nebo co to je. A jako poslední tady máme... Kdo je nejnovější? Tu má Neo. Tak, dámy a pánové, díky moc krát. Jak říkám, ta vaše podpora je úplně skvělá. Já jsem strašně rád, že se do toho takhle vrhnete. Teďka ale společně musíme dobít svět, OK? Co je tady pár věcí, jo? Já tomu sám ještě úplně 100% nerozumím, ale budeme na to přicházet. Útok a dev, to je jasný. Pak tady máme Champion Mastery a my totiž můžeme dát trénink a my můžeme zvolit, co budou jednotliví lidé trénovat, jo? Oni, když se podíváme aktuálně na tady tyhle lidi, tak jsou všichni ordinary, nejsou ničím zajímaví, doslova. A my jim teďka musíme zvolit, co budou trénovat. Já si myslím, že... On ten Swordsman je neuvěřitelně dobrá postava. Já mu to dám všechno do toho Swordsmana. Petr Kuchař, ty seš support. Já ti nevím, Peťo, co myslíš? Dáme toho Manka. Jako, ta Priestess je dobrá, ale my budeme hrát fighty 2v2 a já si myslím, že když hrajeme 2v2, ona totiž neutočí. Ona totiž nemá žádný damage. A já myslím, že ten mnich má. Nejsem si úplně jistý, ale Petře, budeš ode dneška mnich, jo? Zhůru do Tibetu sebou. Tak, dále Karel Pouček. Dobře, co budeme s Karlem dělat? Budeme dělat... On hraje toho Blade Mastera. Ten je taky dobrý. A víš co? Budeš se soustředit na... Ne, ten fighter je hodně dobrý. Tenhle Blade Master... Oni se vůbec nebudou Blade Master. No a pak tady máme support. Shrine Maiden. Ta trošku healuje, trošku damageuje. A pak je tady Pyromancer. A pane Tumaneo, tak víš co? Budeš. Tak, máme trénink. Teďka si dáme recruitment. Aktuálně jsme úplní dřeváci, takže nemůžeme dělat nic. Dáme si lokální talent. Budeme teda hledat dvě kola někoho, kdo by se mohl přidat do našeho týmu. No a mezi tím, dámy a pánové, se můžeme teda podívat, co nám tady aktuálně zbývá. Nic moc, já myslím, že se můžeme rovnou vrhnout. Se můžeme podívat sem. Já aktuálně trénuju teda toho Warriora, který je strašně dobrý. A já mám fakt tohle postavu rád. A chtěl bych hrát kombo s tímhle. Ono jako teoreticky vás možná napadá, že by bylo dobré jít healera a damagera. A což jako není špatné, ale já si myslím, že takhle z začátku je mnohem lepší, když volíme dvakrát damage. A uvidíme. Takže jdeme na další měsíc, máme tady practice match, OK? Tohle ještě není součástí té naší ligy, tohle je jenom vysloveně, že teďka najdeme někoho, koho porazíme, kdo je nejslabší. Naumed Gaming, tak si vezme Naumed Gaming. Tady teďka aktuálně nemusíme dělat, protože se nic neděje, recruitment ještě rekrutuje a teďka přichází, dámy a pánové, tenhle trak a naloží nás na korbu a vezme nás takhle, co když začne pršet, co když bude hodně foukat, no tak to nic, jsme v čudu. Tak, dámy a pánové, tohle je practice match, jo, definitivně by se nikdy neukázalo tolik lidí, mimo jiné tady nevidím sociální rozestup, takže to nevadí. No a tohle teďka tady budou řvát jména našich hráčů. Pochopitelně, a teďka můžeme vybrat. Takže máme tady aktuálně teda možnost vybrat si, kdo bude hrát, jo. A já bych byl strašně rád, kdyby jsme
Hele Petře, já ti pošlu pryč teďka, jo. Já tě switchnu s Karlem, protože já si myslím, že Karel bude dobrý. A jo. Aršík má aktuálně, Aršík je v depresi. Sestupuje dolů, to je trošku mrzuté. Ale víte co, to bude OK. Budeme hrát proti lidem. Tenhle týpek má 5-2 a oba dva mají toho Blade Mastera. Takže oba dva to umí celkem s tím Blade Masterem. Nebo to, to není Blade Master, to je Warrior, nebo co to je, ale no, já tady vidím. Jo, víte co, to je dobrý, necháme to takhle. Takže teďka se dostaneme do banovací a pikovací fáze, naprostá klasika. Oni nám teda budou banovat to, co my budeme potřebovat, pochopitelně. Jasně. Takže banujte, zabanujte něco blbého. Zabanovali Knighta, no tak se to teda fakt nemám radost, protože to byla taková moje taktika. Dobré, oni budou pikovat jako první. A jestli on pikne toho Blade Mastera, tak jsem v čudu. Takže já asi toho Swordmana zabanuju. Protože to by znamenalo, že já jim efektivně bloknu tu jejich srandu. Já to bloknu, sám sebe střelím do nohy. Tak, vzal Ninju, ok, zajímavý pik, dobře. My teďka teda můžeme si piknout a já myslím, že teda pikneme tu Archer. Ta Archerka není tak špatná, jo? A teda zase není tak dobrá, jak by se mohlo zdát. A no, pikneme ji. Tak, uvidíme, co budou pikovat teda oni. Fighter, dobře. No a to je špatné, protože my aktuálně nemáme žádného dalšího dňu, se kterým umíme hrát. Takže to je blbé. A já přemýšlím, jestli to teda umíme nějak vymyslet. Neumíme to nějak vymyslet, je to prostě v čuru. Je to prostě v čuru. Tak vezmeme manka. On nás bude trošku supportit, asi se nedá nic dělat. Takže tohleto. Aktuálně dobrý pick hrdinu nám znamená, že tady dějte se Archie aktuálně z 10 damage plus 3, teda respektive na 10. A oni teda pikli relativně dobré hrdiny, taky to nemají úplně dobře zkombené, nevadí. No a teďka dámy a pánové, hrajeme a nic nebudeme dělat. To je víceméně to, co se tady bude dít. Tenhle moment budeme doufat, že to dopadne dobře. Nemyslím si, že to dopadne dobře. Tyjo, ten mních je tank. Ten mních je dobrý tank. Wow, to bylo v pohodě. Hraje se na celou minutu, dámy a pánové, to je příliš mnoho. No a v tenhle moment my se můžeme jenom koukat a můžeme doufat, že nahrajeme lepší skóre. Samozřejmě tenhle skóre, které nahrajeme, určí to, jak budeme moc dobří, pochopitelně, ale zároveň pokud budeme mít třeba sponzory, tak někteří sponzoři chtějí, abychom, použila se ultimátka první, vidíte to, kolik tam je, strašný. Samozřejmě někteří sponzoři třeba chtějí, ať dosáhneme určitého počtu killů, někteří, tak to byl ten nejhorší. Proč to děláš? Proč používáš ty silné skilly na někoho, kdo je mrtvej? Nevadí, ale zase, že vyhráváme, což je celkem fajn, vzhledem k tomu, jak ten pick byl příšerný. Ale ne, on mi útočí do toho damage dealera, ty prase! Ale dostal dobrý heal od Karla. Karle, ty jsi to teda totálně vyhýloval. Zbývá 10 vteřin, dámy a pánové, vedeme, snad se to ještě podaří. Respawn, dělej, zabijte ještě nějaké killy, nahoňte. Go, yes, dobré, myslím, že teď už nás, yes, nezastaví. Vítězství, dámy a pánové, tento practice match jsme vyhráli, já jsem absolutně, vytáhněte ty konfetové kanony, a otočte je správným směrem, viděl jsem příliš mnoho videí. Tak, opadlo to dobře, máme nový equipment, ten jsem ještě nepřišel, jak se používá, ale my teďka tady máme možnost rekrutovat Cody Sun, což je super healer. A stojí nás 130 peněz, já rekrutnu. A dáme search, jo? Kdyby náhodou tam byl nějaký úplně alfa samec nebo alfa samec škyně, tak OK. Tak, Cody Sun, dámy a pánové, je náš nová postava, takže se podíváme, kde je? Team 2. Přejmenujeme a tohle bude nějaký alfa samec, kdo tady má nějaký nejvyšší rank. Foxfire 1. Foxfire 0 Fire 1. Děkuju moc krát. Tak, to by bylo. A teďka teda dáme trénink, takže kdybychom, ten Monk nebyl vůbec špatný, byl dost tanky, moment, pojďme se podívat teda na ty, na tady tohle, on má aktuálně 50 devku a 190 životů, jak je na tom třeba tenhle, není zase tak rozdílné, proč byl tak tuhej teda v tom případě, no ale to je teda, wow, ten fighter, ok, je to celkem pojď, on je celkem dobrý tank, a tím pádem, co ještě umíš hrát dále? Co ještě umíš hrát dál? Ty umíš hrát tu Fire Maiden? Ne, to je Pyromancer. Kruciál, to je dobrá, ale já mám strach, že ona bude absolutně mrtvá neustále. Ona má 3 dev a 80 životů. Víte co? Budeme se soustředit na toho Manka. A nebo ještě lépe. Možná Foxfire 1, my mu zvýšíme damage. Let's go damage. Tak, management, máme equipment, my si můžeme vycraftit teda mikinu. To crafting probíhá celkem zajímavě, tady máte čudlík, hřebík a tohle a vytvoříš z toho nějakou mikinu, proč sakra práce ne. Tak, jdeme dál.
Vypadá to dobře, máme čtvrtý týden, recruitment, tady se nám nic dít nebude, protože v tenhle moment tohle, ale máme tady možnost udělat kombinace skillů, výborně, a to je to, co potřebujeme, protože v tenhle moment my můžeme udělat nový test, a tenhle test bude spočívat v tom, že vypěkneme dva hrdiny a uvidíme, jak fungují dohromady, to znamená, já bych chtěl zkusit, protože my máme tu Pyromancer, a máme, co když jsme zkusili typický damage tank, a jo, a zkusíme, tohle vím, že funguje, zkusíme Ona vůbec neutočí, aha. Okej, co kdybychom zkusili dvojici healerů? Jen tak. Pojďme to vyzkoušet. Ono to teďka chviličku pojede, uvidíme, kdo nazbírá kolik killů. Oni se fakt vyhealujou? Wait, fuck? Chceš mi říct, oni to vyhráli, ty nuly? OK, zdá se teda, že ty dva healeři nejsou úplně špatný napad. Nevadí, dobré. Jdeme teda dál, dámy a pánové, ale teďka už přichází ta velká sranda. Podívejte se, amatérská liga, je to tady. No a sponzor. A teďka jsem se vybral nějakého dobrého sponzora, jo, který bych chtěl samozřejmě. Chceme získat smrti, to bude. Winstreak, to nevím teda. 9 winů, to taky nevím. Microsoft. To zní jako celkem easy goal. Ale víte co, půjdem na ty smrti, tam věřím, že to dokážeme. Teďka aktuálně můžeme teda rekrutovat nového, což není špatné, ale ty brdo, to je peněz, já to nemám. Nedá se nic dělat, já jsem tak trošku doufal, že přijde někdo blbej, a on ne, přišel někdo dobrý. Nevadí, to se nedá dělat, máme tady rekrut, bohužel teďka už nebudeme moc rekrutovat další, protože musíme finalizovat náš roster. Tak, teďka musíme vybrat, kdo bude hrát, a to bude, tyhle, to je Sofína volba. Dobré, v první řadě Foxfar One, já si myslím, že to je nejlepší hráč, kterého tady aktuálně máme. Takže vyhodíme, koho vyhodíme, no, to je otázka. Petr se ukázal jako dobrý. A já vyhodím Aršíka. Aršíku ty na chvilku budeš si sednout, ale to je v pohodě. A to by mohlo být OK. My tady máme celkem zajímavé, Foxfar One má healera a damagera, to je dobré. OK, to je v pohodě. Už to nebudeme moc změnit, už je to v čuru. Tak, kde je to auto? Vemte ty tři. Zbytek tady zůstane. Aršíku, ty zůstaň doma, budeš, můžeš konečně si zahrát to Path of Exile. Jak jsem ti říkal, no. Kurde. To bude drama teďka. Tak, faníte mi někdy Ghost Team. A, vidíte na to, nám, pane, byl tam minimálně jeden fanoušek. Máme minimálně jednoho fanouška. Tak, a teďka jak teda vytvoříme ten tým? No, já myslím, že Foxfire One teda půjde. A switchneme ho s Petrem. Protože Petr, jo, já myslím, že takhle to musíme udělat. Petře, mi to líto, ale ty máš taky supporta a já myslím, že oni mají co, oni mají Archera, jo, to bude dobrý, tomu věřím. Tarzan, jdeme proti Tarzanovi, Karel a Foxfire One, tak teď to musí přijít, dámy a pánové. Takže, oni banujou jako první, tak pojďte, nezabanujte mi žádnou blbost, hlavně ne toho manka. Dobré, toho manka si chci totiž vzít. Co mají oni nejlepší, toho Archera a... Ohňo Lady. Dobrý, tak já zabanuju toho Archera, to by mě nebavilo, kdyby hráli s ním. Prosím, neberte mi manka. Dobré, my si vezmeme manka, jo, ten je totiž dobrý. Tak, my teďka teda pikujeme další a to znamená, já... Co když to zkusili vystavit tank a damage? Ale my ne... tank a heal, ale my nebudeme mít žádný damage, ty vole, v tom případě. Já myslím, že mnohem lepší bude, když... Vezmeme toho fightera, kterého Karel neumí hrát až tak moc, ale pořád to bude lepší. Jo. To mělo být OK. Takže, ty se vezmeš teda manka. Ne, chlapci, switchněte to, ježišmarja. Pro boha, málem jsem to, tohleto. Dějte se na to, Foxfire One 18! Ty zvíře, to zhodíš, tahle hra, to krešne. Tak sválně, uvidíme. Damager, oba dva jsou dobří, navíc ten mank by měl healovat a neměli bychom zas tak moc umírat, protože oni jsou celkem tanky, ale měli bychom mít i nějaký ten damage. Takže ještě, už máme 3 killy a nemáme ještě ani jednu smrt. Healuj, Foxfire One, healuj, oni jsou všichni polomrtví. Ne, máme jeden kill. Teda jednu smrt, to nevadí, to bude v pohodě, dámy a pánové, to bude v pohodě. Tak, Karel to rašuje samozřejmě, úplně bez problému, to byla útina, nevadí, healer, nějaký bleed tady máme. To se mi chce bleed, a to bylo účko, dějte se na to, jsou teďka všichni nesmrtelní, mají štít jako prase, takže ideální. Pěkně. Jak je účko od toho Warriora, já jsem nějak nevšiml. Počkej, to byl ten dash vlastně, aha, jo. Tak ho klidně použiješ tak 30krát za sebou, to bude úplně v pohodě. Tak tenhle skill už nedělej. Počkej, to byl náš. Tenhle skill už dělej. Tohle bylo dobrý. To je dobrý, dámy a pánové, já to cítím, tohle bude naše první výhra. 8, 7, 6, 5, 4, já vím, jak to pokračuje, tahle sekvence.
Máme 10 kg proti 4. Já jsem spokojen, jenomže dámy a pánové, byť tohle vypadá velmi dobře, tak ještě jsme nevyhráli, protože tohle je set číslo 1. Dopadlo to teda dobře, vracíme se teďka úplně, jo, kluci, tohle bylo dobrý, tohle bylo v pohodě, jo, dějte se na to, to je v pohodě. A teďka dějte se, čekají na to, jak jim coach něco řekne. A já jim musím říct, výborně jsem to zvládli. O, nepřítel se rozpadl, protože to jsou tohleto. Já řeknu, hej, zvládli jste to kurňa dobře. A oni, jo, jo, budeme se soustředit, co, proč máte hamburgery, no nic. Tak, teďka budeme teda hrát další kolo, já to asi nebudu měnit, jo, protože... To bylo celkem v pohodě a já to můžu zahrát i na combo tank a healer. A nebo případně damage a healer, jo. Oni neměnili sestavu, takže já to měnit taky nebudu, funguje to. Proč do toho hravat? Tady chudák, on tam zůstal sedět sám úplně, Karle, mi to líto. Tak, fajn. Teďka pikuju jako první já. Teda, pikuju na ban. Já udělám úplně to samé, ale zabanuju tu archerku. Mě neúplně netěšilo, kdyby hráli s ní. Protože ta není špatná. Tak, koho budeme hrát? Zkusíme to zahrát trošku jinak, dámy a pánové. Zkusíme to zahrát na tu pyromancerku. Okay. Takže budeme hrát duo damager jako prase a tank jako prase. Uvidíme, jak to teda bude fungovat, co znamená, já vám to teda swapnu. A máme 18 na Foxfire 1. Ona, tohle si myslím, že bude dost dobrý. Ten tank jsem zvědavý, ještě jsem s ní nehrál. Takže uvidíme. Jsme na levé straně tentokrát, hlavně ten tank to musí na sobě udržet. Uvidíme, jestli to byl dobrý nápad. No právě přesně toho se bojím, když oni to nějak backdoornou. No, ale co jsme to tam vysamonili nějakého ďablíka. No, ty ale to nevím, jestli to byl dobrý nápad, protože ti damage dealeri, oni jsou jako, jo. Ten damage tam je, ale kurňa, to je tak všechno. Nic víc. Pojďme, hoši, to musíme zvládnout, ne? 4 killy, to bylo účko, ty zhodil to účko tak blbě. No a teďka mají štít, výborně, teď se rozstrojil, nějaký Naruto. Ajajajajaj, hoj, dobré, teďka to musíš vysmažit, vysmaž je všechny. To bylo dobré, ale trošku s křížkem po funusu, hej, dámy a pánové, to není dobré. Potřebujeme fakt oba dva tanky hrdiny, jestli nebudou tanky, tak je to úplně, tak je bída. Ne, ale těsně. My jsme museli teďka dát nějaký úplně ultra double kill, teďka použijí nějaké účko mega. No, tak jsme to projeli, no, tak co? Pro diváky, ať se mají na co koukat, ať to nejsou jen dva zápasy. Tak, a teď je seřvu, vole. Teďka vám seřvu vlasy z hlavy. Hoši, vy to, já mi řeknu, vy to zvládnete, jste schopni je porazit. Ani úplně. Úplně tenhle tým je ztracený. Takže, jo, takže Foxfire 1 nám tady bude, takže Foxfire 1 nám tady bude depre. Ty brdě, já přemýšlím, že ho swapnu. Ne, nemůžu. Dobrý, dáme ještě poslední meč, jo. Uviděli jsme, že máme taktiku, která funguje. Když teda máme nějakého squishy damage dealera, tak to teda úplně moc nejde, potřebujeme podle mě více tanky. Takže, oni pikujou teda první, zabanovali tohle. Dobré, já jim zabanuju zase tu archerku. Tak, teďka nechte mi toho mnicha, ten se ukázal. Dobré, beru ninju, já beru mnicha. To je dobré pravidlo. Tak, pikli mi toho fightera. Zlomím ti nohu, až tě uvidím na té uličce. Ona, tato ženská, má malinkatý damage. No nic, prostě tak bude mít malinkatý damage, no tak co s tím mám dělat? Takže to hezky swapneme. Tak, jo, hele, to bude dobrý. Máme zásadní převahu, tak snad teďka ty hrdinové nejsou tak blbí, aby to teda prohráli. Jako jsme fakt tanky. Celý ten tým, jako jestli umřem, tak jako já se budu divit. Protože nejenom, že máme heal, máme dost životu, máme obrany. Já myslím, že to bude v pohodě. Zalal jsem tehda evidentně, proč? Neumírají. Jsme tanky, ale teda nemáme úplně moc velký dimáž. Ale jakmile nám popnou ultiny. No, tak to nebylo příjemné tohleto, dobrý heal. Já to neporujem. Tak, dobré, to bylo účko, fajn, ty štíty jsou vždycky super. Další, okej, pěkně, vymažte, tak, pěkně, jak plech, ty brdělo, na těstoviny. Na chcete se být cukrový, prosím, aspoň těstoviny. Teď jedem. Máme 4 kily, když to skončí teď, tak to bude dobré, když to skončí kdykoliv jindy, tak to nebude moc dobré. 8 vteřin, ježiš, to je ten drama, já si ukoušu všechny nechty, tak zabijte někoho, kill, potřebuji kill. 5, dobré, 6, dobré, velmi dobré. No ale teda, dámy a pánové, řekl vám tady, že mi spotili ponožky. Okej, cool. Okej, vyhráli jsme. Dostali jsme nějaké kraftící komponenty. I kde jsme v žebříčku? Jsme třetí, okej.
Myslím, že to je dobré, myslím, že to je velmi dobré. Vůbec teda z toho nejsem smutný. Champion Statistics, tak. Pojďme se teda, co tady máme. Vypadá to, winrate s tím mankem je teda fakt vysoký, evidentně, zdá se. Co to znamená, a koho teda nebude pikovat? Tady máme winrate 0%, jo. Tyhle tři teda nebudem pikovat, to potřebujeme boostnout, evidentně. A jo, to je to kombo, se kterým jsem hrál já, to díky mě takhle. Monk a Swordsman jsou strašně dobří, ale to je fakt jako dobrý. To si myslím, že je hodně dobrý teda. My tady aktuálně nemůžeme, já asi není co dělat, není co přemýšlet, jdeme na další meč. Usuňte tady, Aršíku, už jsi hrál to pátový, už máš projete ty akty? Nemá, furt tam, ty čumila televizi. Tak, další fight v téhle lize, samozřejmě, to je teda konec, myslím, druhé sezóny. Respektive konec první sezóny, konec druhého fightu a teďka musíme to teda vymyslet, jo, jako teda, oni jsou druzí, oni jsou nad náma, tyhle evidentně jsou dobří. A tady, to je tým, který umí hrát všecko, strašný. Ten bank je dobrý a tenhle fighter je dobrý. Takže já jsem modrý, takže budu pikovat jako první. Takže snad. OK, necháme to takhle. Snad se nám poštěstí, dáme pánové, tohle bude velký drama. Teďka to bude, teďka si to vyhrajeme, tak máme šanci se stát. Dobrý, takže já banuju jako první. Já jim zabanuju toho ninju. A nebo jim necháme toho ninju. Já zabanuju toho ninju, aby pikli tady tohodle. Prosím, nezabanujte tohle, nebo... Výborně. Tak, Mnicha, ten je absolutně MVP. Co budou pikovat oni? Swordsmana, myslel jsem si, já piku Blademastera, GG. Tady jako... Tohle bych se teda divil, kdybychom prohrali. By the way, Fox Fireman dostal level up, všimněte si. Už má 19. Dobré. Tak, pojďme. Naše dobré kombo, největší win rate. Nebude to lepší. Oni úplně, ale my bychom vás chtěli zabít, byste nás chtěli. Si neklapne, hoši, vole. To asi teda úplně neklapne. Tak, vypadá to, že Karel teda vypleskal dobře. Karel teďka chilluje. Karle, let's go, ne? Tady jsme jeden teda už smrkaný kill a dostali jsme dva. No, to co to je? Tak, pěkně, pěkně, dobré, jako pojde účko do dvou, peru. Přijímám, nedělej tenhle skill. Hej, Karel, co děláte, Karel, ta chilluje někde na midu. Je potřebuji damage. Tak, opatrně, Karle, nenechej do sebe tak bouchat. Nějaké evasion taktiky, hlavou u počítače, to funguje, vždycky se naklonit, to jsem vždycky dělal já. Tak, teďka by to chtělo nějaký ten štít. No, tak je, nebude štít, dobře, tak aspoň heal, to je v pohodě. Mám 5 killů, to je dobrý. Mám takový strach, že teďka dostaneme jeden, 2,5 vteřin, nezabijte, jestli zabijou Karla do těch 3 vteřin. Overtime, není to dobré, ne, to bude v pohodě, každý z nich má 0 životů. No ale teda, to se mi vůbec nelíbilo tohleto, to se teda jako... Karel, můžu se řvat jenom Karla? Že bych mu teda řekl něco, co mi teda, Karle, to jsi tam neměl umřít, měl zahrát. Do toho, kluci, zvládnete to. Úplně, jo, budeme se snažit do příštího meče. Co ti myslíš, ty jsi ještě nehrál? Tak jo, vypadá to dobře. Jo, hele, já myslím, že. Uvidíme, jestli nám nechají toho manka, tak to bude dobré. Jestli nám nenechají toho manka, tak bude trošku problém, budu muset vymyslet nějakou jinou taktiku, ale já tu ohňovou lady nechci hrát. Tak, co nám zabanuju? Swordsmana, to je mi úplně jedno. Já jim chci nechat toho. Ne, dobrý, nebudeš brát toho rytíře. Nelíbilo se mi to. Ne, pikl toho fighter, ty seš ale dřevo. Dobré, to nevadí. No. Dobrý, tak my teďka můžeme piknout, nic nemůžeme piknout, protože Fox Farman dostane toho manka a my teďka můžeme piknout toho ninja. Ten ninja je dobrý. Bude to hodně agresivní tým. Já piknu toho ninja, já budu divokej, já zkusím taktiku, kterou jsme ještě tady nedělali, co znamená hrát hrdinu, kterého nemáme, ale ten asasin, ten je fakt jako fajn. Takže pojďme to zkusit. On s ním moc neumí hrát, jo, takže uvidíme, jestli to vůbec půjde, ale má brutální damage, takže jestli nám bude akorát. Jestli na to, vidíte, co dělá, to je úplně skvělý. On vždycky džukuje a pak jde a útočí zezadu. To je dobré. Děje se. Mrtvej damage dealer. Ninja, to si musíme sehnat nějakého hráče, který s tím fakt jako umí hrát, protože ten vždycky zabije toho, kdo dává větší damage a nesoustředí se na tanka. Což jako i přesto, že on Karel s ním neumí moc hrát, tak mu to teda jde dobře. OK, 3-3, vypadá to velmi hezky. Karel to teda. Tak, tenhle skill už nikdy nepoužívej. Viděli jste to? On se rozdvojil, pojď Karle. Yes, ne, zrovna teďka to učko. A ten štít vůbec nelendnul, hoši, co to je, tohleto.
O šanci, to mi nedělejte. Vedem o jeden kill, ale teda jako, jak bych se cítil sebevědomě, to se říct teda rozhodně nedá. Už nevedem o jeden kill, to bylo možná ono. Hej, musíš zabít, přesně, toho demi, jo, toho Lukaře, ano, ano, ano. Teďka se zasurujte a zabijte, zabijte, tohle, to bude dobrý. Tak, 9 killů, okej, okay, zabijte Lukaře. 10 killů, dobrý. Viktor, haha, jo, to bylo těsně, oni jsou dobří. Herkot. Dostali jsme asi, dostali jsme deky, evidentně. A rankupli jsme, wait, to byl jenom jeden? To nebylo BO2? No vidíte, dámy a pánové, dobrá hra, musím říct, že se vám líbí, pokud se vám samozřejmě hra líbí, tak napište nějaký koment, aby jsem věděl, že mám natáčet trošku dál, přijde mi, že toho tady je opravdu hodně, protože tohle je fakt jako absolutní základ, máme tady nejenom v rámci těch šampionů, jich tady máme jenom 5,5, ale nikdo z nich to pořádně ještě neumí, a jakmile se dostaneme do bodu, kde budeme opravdu nabírat hrdiny, respektive hráče, kteří jsou fakt hodně dobří, tak si myslím, že to začne být hodně zajímavé. Takže pokud máte zájem o další videa z této hry, dámy a pánové, tak prosím, vyjádřete svůj názor, já vám mnohokrát děkuji za vaši pozornost, mějte se krásně a zatím, čus.